Tak čo, kde se vice moje? Tak halejte se. Já od rána makám jako zběsila. Je hezky, jsem na sebe tak pyšná. Včera jsem zazimovávala. Sundala jsem všechno z bazénu i postele. Nechcete vidět, jak vypadají moje ruce, jo? Úplně černý, rozpraskaný. Kdybych na někoho šahla, se chudák zděsí, že jsem ne střihorukej Edward, ale šmergl papírový vorukej Edward. Takže. No a prostě, jak začne být takhle ráno jako chládeček a to. Já nevím, já to mám i v zimě, já nevím, co to je. Tak mě hrozně jako dělá dobře být venku. Jo, takže já jsem zase jako štrachla venku. Čekajte, já teď mám, musím se nějak to, který krémy nejdřív dodělám. Tak asi nejdřív teda tady ten CeraVe dodělám. Já už jsem si ráno dala svoji mast měsíčkovou. Já jsem si vyrobila už loni, letos jsem ji nedělala, protože ji mám hodně pořád. Z domácího sádla a z měsíčku lékařského jsem si uvařila, to jste viděli. Vlastně to jste viděli, vy kdo jste tady. Takže protože sádlo je nejlepší jako na obličej a nebo vůbec jako nejvíc se to prostě jako nám podobá, nejvíc se to opravdu vsaje, aspoň teda tak to tvrdě, jo. Takže jako až mě uslyší Jirinka, tak vidíme, co na to řekne, a možná že dostanu zase nějaký pojet. Jirjo, jak je to s tím sádlem, ptáme se. No a včera jste mě někdo poslal ten pozitivní obrázek, nebo něco pozitivního, jo? Lucie, myslím. Pak někdo, tak jsem to dala do příběhu, pak mě někdo poslal další, a říkám, no, děvčata, já už chci spát, nemůžu to dávat všechno do příběhu. Takže vám všem děkuju, teďko přišel nějaký další, jo? Jenom to prostě nezvládám asi všechno sdílet. Tak vám moc děkuju, že jste se dali na to posílat mě pozitivní nějaký srandovní videjka, to je milý. No a včera jsem jako zazimovala, je to úžasný, prostě fakt holky, jestli pro sebe chcete něco udělat, tak si udělejte systém všem, to je prostě úžasný. I to spa, jak je tam teď systém krásný, tak prostě to zazimování, dřív to byla prostě jako hromada, valná hromada předmětů, jako teď krásně uklizený, prostě ani byste si jako možná nevšimli, že to je zazimovaný, venku to samý. Teď jsem se vrhla na stodolu. Začala jsem rachtat ve stodole. Mě tak napadla, jak potřeba nějaký fučák. Jakože třeba, když něco ve stodole vyndám a je to úplně zaprášený a nejde to postříkat jako vodou hadicí, tak mi potřeba nějaký fučák, aby to jako... A víte co, a vysávat to třeba taky úplně nejde, protože to je jako, já nevím, třeba zmuchlaný jako, kdybych řekla, velký pytel třeba zmuchlaný. Tak ten prostě, že jo, ideálně by vyfičet něčím, jako nějakým fičákem. A to by teda bylo asi kouře všude a toho, no to by bylo hrozné. Takže, co si dneska namaluju na ten ksicht? No něco jako rychlovka, protože teď jsem rozjetá na to uklízení. Tak ať to tady neprokecám, jo. Prostě to je tak fantastický pocit. Hned jsem něco vytahala, toto, hned mě napadla další jako část, jako. Řekla jsem Jošičko, že zase potřebuju, tam je taková truhla. To je pomím dědovi. Můj děda byl dragón a když můj táta se narodil, Kači, ahoj, v roce 27, tak můj děda se musel narodit někdy, řekněme, třeba v roce 1900, nebo 1900, já nevím, jako v kolika ho měl, to bych musela dohledat, jo. Takže to už je opravdu jako, to už je opravdu jako záležitost, jo. A on byl dragón a tohle je takový ten, znáte to, ten starý, dobrý vojenský kufr, jo. Koukala jsem na něj, vypadá to, že ani snad v něm ještě není červotoč. Ači, ty takhle otevřeš, tak mě je zima na nožičky. Co jsi, kam jsi šla? Ty tady budeš takhle koukat na nás. Jo, si sedí. No, tak koukej. Jo, tak říkám Jošíkovi. Přidělej mi na něj kole, já prostě na všem musím mít kole. Jo. Tak jsem si říkala, že ho asi nějak jako vyčistím, nastříkám. A že si na něj, že ho nějak jako nazdobím, jenomže on, když ho na černo nastříkám a dám na něj nějaký zlatý ty, tak bude vypadat krakev. Keti, tak co chceš dělat? Tak pojď, já ti pustím do kuchyně, Ježišmarja. Já začnete otravovat, to je hrozný tady. Hajzlbába, otvírač dveří, kdo to tady píše?
Zdravím, taky zazimovávám a Lilie už jsou na místě a zvládla jsem i na vrchol sletové paragony a díky za podporu. No, Barbor, vidíte, jak vám spolu bylo hezky s Kulíškem, že? No, děvčata, včera Barborka mi říkala, že vlastně jak pohřbila toho svého pejska, že by mu chtěla dát na hrobeček Lilie, ale že prostě vůbec není schopná se ani podívat, tak já jsem jí nahrála hypnotické pokyny. Nebyly až tak úplně hypnotické. A už to zvládla, je to šikulka naše. Děvčata, prostě musíme to vydržet, no. Co nám zbývá, dokud dejcháme, tak prostě musíme vydržet. Musíme to vydržet, no. Čo? A nebo to jedině pustit, no. Někdo najde i takové řešení a já ho chápu. Ale prostě my to vydržíme. My jsme silná skupinka, děvčata. No a jinak, jo, tak počkejte. No, takže zase jsem zazimovávala, teď jsem se vrhla na tu stodolu, tam jsem udělala nějaký jako, něco jsem tam jako to, mám hroznou radost, protože tam mám takový sedlo. A mám hroznou radost, děvčata, protože sedlo si vezme Verča. Ta, co mi poslala na moje koníčky ty hezký věci, tak sedlo pobutuje k Verče, protože Verča si ho veme pro ségru na ježdění. Tak to mám radost, protože by mi tam takhle trčilo. Přesně, ženská musí vydržet vše. Ne, Barborko, to není jako, že ženská nebo tak musí vydržet vše. Prostě každý z nás živých bytostí musí, jako nemusí, že jo? Ale ve finále to prostě vydržíme, protože nic jiného nám jako nezbývá, jo? Kdybychom měli vládu svůj život vypínat a zapínat, což není úplně blbý nápad, že jsme se občas jako vypli, třeba zase si pak jako v případě potřeby zapli, tak by to bylo jiný, ale pokud to nemáme a to vypínání je jako, když už funguje, tak ale jako je setrvalé, no tak prostě to musíme přežít, no. Jako víte co, ono, jo, kdyby jsme fakt chtěli, tak jako nemusíme smutnit. Ale to je nějaká taková naše jako potřeba. Když se nad tím zamyslíte, tak jako logicky všichni víme, že jako být smutná nebo brečet nebo tak je úplně o ničem prostě. Úplně o ničem. Speciálně třeba v tomto případě, jo. V jakýmkoliv případě. To prostě nikomu a ničemu fakt jako nepomáhá. Ale je to nějaká podle mě naše vnitřní jako pocit, že by se to mělo, nebo že prostě se to sluší, nebo prostě my se dokážeme v těch myšlenkách jako no prostě nastavit na to, no. Nastavit na to smutnění. Teď místo tady kecání o smutnění, mi řekněte, co se vám nakydá na obliči. Já už mě připadá, že už mě došly nápady, jako. Mě už došly nápady asi. Už jsme tam měli zelenou, růžovou. Včera jsme měli co? Nějakou, ani nevím už. Jo, fialovou. Černou už jsme měli. No já nevím, co bychom tam nakydali. A taky nevím, proč mám jako hořko v puse. No. Víte, proč bych měl hořko v puse? No děvčata, já nevím. Co tadyhle z tý Petry? Žlutá, no. Žlutá mě jaký napadla. A to mám pocit, že už jsme taky zkoušeli tady tyhle. Neskoušeli jsme toho influencera a tak. No tak jo, tak jdeme do nějaký žlutý. Ale máme tady hodně variant. Tady od... ještě to je od... Ježišmarja, mám zase výpadek. Krásný ráno. Ale co když akutním zcela vědomě, zkrátka smutním se vědomě. Vnitřní spotřeba sebezachování. Vnitřní spotřeba. No, jako to děláme vědomně, to, že smutníme vědomně, no. Jako, že vypouštíme ty emoce, to jako jo. No, tak počkejte, co vám ještě řeknu. Tak, začínám tady tou, to je taková vanilková, jo. Tak schválně tu dám jako na sem, tou začnu. Uvidíme, jestli se nám podaří něco žlutýho vyrobit. Pořád, děvčata, od rána jsem si tak hezky byla zase v tichu, studuju si.
a přemýšlím si, že opravdu udělat nějakou teda skupinu. Ano, na tom Hero Hero, nebo nějakou jako placenou, protože jsou věci, které prostě se mi nechce říkat, víte co, abych za to dostala sekec, jo, zase, od lidí, že jsem blbá kráva takový, tak si říkám, tak to nemusím zase to říkat opět každému, můžu to říct jenom někomu. Hele, já jdu fakt úplně jako do brutál žlutý, jo, tady. Ono to není vidět, no, to bych si musela dělat asi jako nějaký podklad silnější a to se mi teď nechce dělat, protože chci využít to, že mám tu energii a ten drive na to uklízení. Vyházela jsem všechno ven ze stodoly, teď to budu muset se právě s tím prachem a tak poprat a toto a tamto. No a takže jsem si říkala nějakou tu uzavřenou skupinu, že co já tady bavím. A no helejte, tak jako vypadá to, že jsem zežloutla kapinku. Zelenkavá. No zelenkavá. Zelenkavá. No dělali jsme zelenou, no. Zelenkavá je co? Zase zelená, no. Tak počkejte, tady máme nějakou žlutou. No. To je taková spíš oranžo-žlutá, ale no tak zkusíme ji tam taky nakydat. Influencer. No, taková žlutá oranžová. Jo, a jinak děvčata, vypadá to, že mě přestává bolet prdel úplně. Dvakrát vlezu na koně, prostě na koníčkovi mě všechno přestane snad bolet vždycky. Fakt jsem poprvé, jak jsem tam vlezla a byla jsem taková celá jako to, tak mně přišlo, že mě to prostě jako přešlo, jo, trochu. Tak sválně ještě tam dám tady ten pumpkin space, to je taková oranžová, tak ji dám tadyhle do rohu. Jo. No a jo, přeskočila jsem z té naší skupiny. No tak furt nad tím přemýšlím, kdybych udělala takovouhle skupinku. Jo. Na tom Hero Hero. Protože jsem si říkala, začali bychom úplně prostě tím, že byste se úplně od začátku začali učit prostě opravdu, jak ta lidská mysl funguje. Ťukali bychom si tam různý jako společný problémy, matky, otce a podobné veličiny. Jako, jo, ale tam nejde dělat živko, jak jsem si říkala. Vždycky by živko bylo oznámené, že bude třeba na YouTube. Tam bychom mohli jako živě pracovat. A potom by bylo prostě jenom jako, že jo, pro ty návštěvníky naší osady. Teď tam chci dát něco jako zlatý třpytky, jo, ale to teda hoky nevím. Já koukám, co se to tam hejbel, ne, to ten můj co lítá, tam lítá jak splašený. Jenomže právě si říkám, no to ono vždycky na začátku, každý všechno chce a to, pak když zjistí, že třeba mají za to dát ty, já ne, 300 měsíčně, tak to už to nechtějí, já tam nebudu třeba, že jo, pro 10 lidí se jako frcat s něčím. No. Škoda, že nejde, jo, ale vlastně ještě mě napadlo, jakou udělat. Úplně uzavřený soukromý instač. Kam by ty, co jsou na tom Hero, mohli pod nějakým heslem vstoupit. A tam se zúčastnit těch živých vysílání. Ale jako právě, no, abych, jak už říkala třeba Iva, abych jako nebyla už na 160 tisíci platformách a jako ne, to bych něco musela jako ubrat. Furt se nad tím jako zamýšlím, furt špekulu, helejte se, tak jsem taková celá žluto, mám zájem o placenou skupinu, jupí, fakt. Podívejte. Jo, já jsem si říkala, já to tak vypočítávám, říkám, dobře, kdyby to stalo třeba 150 korun a bylo jich tam 10, tak to je 1500, 100 je 15 tisíc, 100, počkejte, 150 korun, když vás bude 10, tak je to 1500 a až vás musí být 100, aby z toho bylo 15 tisíc, jo, to je hrozný. To je jako, že jo, než tam na to 100 lidí, no jako to je otázka, jo, taky to může být hned, jo, protože 150 korun, ale to jsem si říkala, že to je,
že to je prostě jako málo na takovouhle záležitost. Tak a teďko děvčata teda. No není to úplně marný, je to takový zajímavý. No a teď tam zase kydnu tu svoji tmavou, černou a bude. A na tu samou částku by muselo být 50 lidí za 300 korun. Lilien tam má 400 lidí. Jenomže Lilien má 40 000 odběratelů, z toho vemte, kde já bych tam vzala 400 lidí, aby mě to jako... Že jo, protože když budu třeba mět odpovídat na vaše dotazy a takový, tak prostě mě to bude stát strašně času. Za rady platit tak jako za oblečení, to asi nejde vůbec leto. To je... Tam je prostě na tom Hero Hero, je fakt úplně tohle nepochopím, jo? Že tam nejde to živý vysílání s tou vaší interakcí, to je jediný, a že to prostě tam nejde rozstřídit, to je jediný, co mě na tom prostě jako furt odrazuje, jo, prostě nasekaný videa jedno za druhým a vy se v tom hrabejte a najděte to, co potřebujete, tak to mně přijde úplně jako blbý. A pak teda to, že tam prostě nejdou ty živý vysílání, že zase by, že jo, stejně bych musela letět prostě někam. To jde v uzavřený skupině na Facebooku, kterou už mám, ta se jmenuje Do důchodu mladá a bohatá. Jedině ji prostě udělat jako placenou, ale tam zase prostě není to automatický, jako je na tom Hero Hero, jo? Že se to vůbec mě jako netýká. Že si to dělá celý to Hero Hero a mě vyšle vždycky jednou za měsíc ty prachy, jo. No, to kdyby jako třeba... A zase spousta lidí prostě nemá ten Facebook, že jo? To Hero Hero je takový... Mi přijde na tohle jednoduchý. Tak helejte se. Takhle to vypadá, když si to udělám ty černý moje linky. Co tomu říkáte? Ještě tam udělám do spodu něco. Na ty černý linky, protože tam normálně jako dávám, že jo, tu barvu a ty tam není. Asi bych to viděla, děvčata, že tam dám tuhle oranžádu. Ty jo, a možná tam dám tady to real tea. Počkejte. Mám, že jsem začala pozdě. Trubička. To jsem měla udělat pod tu linku. Tady ten real tea, ona je takový měděný. Tak já to tam takhle rozkynu. Namalovaná jsem, můžu letět do studovy. No. Prostě jako každý má něco. Já nevím, proč třeba YouTube neudělá už něco takového, jako možnost soukromých zpráv. A to. No, záleží, že jo. Když bych, je fakt, že když bych tam chtěla mít menší skupinku, jako třeba tady, jako co jsme taková skupina takových těch držáků, tak si říkám, radši mít jich tam míň, že si zaplatí trošku víc. Tínka, co zase? To tam nejde uklidit. To tam nejde. Pumpkin a Petra se prostě nechtějí se sebou uskrovnit. Petra prostě nechce být s Pumpkinem. No tak co s tím už budeme dělat? No, jo, protože si říkám, na co mi tam bude 1000 lidí, když nebudu vůbec stíhat, že jo? 1000 lidí za 100, to je 100 000 měsíčně. To ani nevím, jestli to pokryje, to jde, to ne, to je moc. Tak třeba 100... Je 50 lidí, kdyby tam bylo, to by šlo, ne, děvčata. Taková nějaký, takový roční programek bychom si tam mohli udělat. 50 lidí. Roční program, 1000 měsíčně. To je řacha. 12 táců. No ale tak co? To je nejlepší investice, co můžete udělat. A kolik jsem říkal? 50 lidí. No to zase není, to je 50 tisíc. Co to je za blbost? No to je blbost 50 lidí za 1000. No ne, já to nedám dohromady asi. Dala jsem dolů tu měděnou, mám pocit, že to vůbec není vidět.
co, koukněte, že to není vidět. Tadyhle zase mám nějaký, no to je zase včera, Jošík zatopil v kamnech, tak zase mám úplně krk, ale Cindy, vy když vyšlete záměr, tak to poletí. Záměr, jo. Já žádný záměry neposílám. No, ale tak až to budu vědět, tak to poletí, no. No, a teď k tomuhle bychom možná mohli udělat nějakou i červenou hubu, ne? Takhle do té stodoly, že jo? Ať jsem z dálky vidět, teď jako semafor. Proč mě neřeknete, že mě? Mně se tam tak strašně líbí ta plaketa, ale vždycky tam pak vidím ten prach na tom topeníčku. Musím ho... Někdy se doberu k tomu, že ho utřu. No. Víte, jak to je? V prach si a v prach se obrátíš, takže jako riziko, že utřu nějakého příbuzného, když to budu piglovat. Je máma skleník Cindy a kolik procent si bere Hero? 10? 10? Myslím 10. A jste mámo na Hero? Zrovna jsem mluvila o vaší plaketě. Jak se mi tam hrozně líbí. Úplně prostě... Fakt ten moment, co si mi tam dá, tak úplně jako wow. Jo, a jinak mám pocit, že holky normálně fakt komentujou na tom YouTube a já mám pocit, že tam ty lidi nepřiskakujou vůbec najednou. Jakože předtím tam jako přiskakovali občas a teď mně přijde, že i přesto, že ty holky tam fakt komentujou, snaží se, že to jako vůbec žádný vliv, tak jsem to úplně vyvalena. Mámo, jste tam u Lilian? No a co ta vaše kavárna? Já jsem vám nahrála i osobní vzkaz vůbec, jako bez reakce, nic, se Cindy nemluvíme. Tak holky, jdu, dám nějakou červenou hubu. Minule jsme měli nějakou. Nosíte jaká červeno-oranžová? Jakou kávu máte? Jakou kávu? Já žádnou kávu nemám. Je to všechno dobrý, v pořádku všechno. Nějak mi uniká, že jsem tady něco říkala o kávě. Je všechno v pořádku? Jedna z nás to má asi nějak posunutý. Se ptá mámy, jo takhle, na placenou platformu bych nešla. Chápu, že některým poskytuje i ty i rady, ale placená komunita přátel, to přece ani nezní dobře. Lidi prodává drby, i to má svý klientel. To nemá být placená komunita přátel. To má být platforma pro sebevzdělávání. Kam... kam by některý z vás... se třeba přidali, to není jako jenom pro vás, to je, jo, já dám tady tu od Mumu. A s tou červenou rtěnkou uvidíme, co to udělá. To zní úplně tak ošklivě, jako placená komunita přátel. To asi jsem to buď blbě vysvětlila, nebo někdo to špatně pochopil. To má být prostě i jako lidi, pro lidi, kteří mě sledujou, jako, co se týká jako terapeuta a kouče a tak, jako jo. Pro lidi, kteří se chtějí jako rozvíjet, nejenom poslouchat blbosti v koupelně. Jako fakt, jako na sobě pracovat. Protože to je to nejlepší, co v životě můžete pro sebe udělat. Studovat sebe a pracovat na sobě. Takže tak, jo. Ne drby. Možná nevíte, jako vlastně, co já dělám. Možná v tom je to. Tak, děvčata, tak jsem si to ještě kydla samozřejmě na tvářičky. Pěti jedině výběrov z různých prazíren. Oj, Petruško. Jo, takhle, to bylo na mámu. Já to neviděla, že to je na mámu. Mě to tam neukázalo. No. Petruško, odvádíte mi tady pozornost od tématu, potřebuji od vás poradit. Dobrý. Pět témat, jo? Od pěti pražíren, jo? No a kdy nám pošlete nějaký fotky? Takhle, třeba
té kavárny a tak. My jsme jako věděli, kde vás máme přepadnout. No, ale už se jako začínáte objevovat, tak to vypadá dobře. No tak nevím, děvčata, ta huba se mi moc nelíbí. Radši bych jí bývala udělala žlutou. To se mi asi líbilo víc. No, tak takhle. Jo, ježišmarja, když vylezu, tak vypadám. Proč se to tady někdy tak nese a někdy ne? Zas mi přijde, se to tady jako nese. No, tak co tomu říkáte? Až někdy pojedu kolem, určitě se zastavím a ráda. Petruško. Petruška totiž, když slyší o kávě, to je, že Petruško, vy jste kávař? Jakože Petruška je kávař, jo? Jako bez cukru, bez toho, že? To já vůbec bych nezvládla. Tak děvčata, takhle vypadám dneska, jo? No nevím úplně. Možná bych tam jako kydla nějakou černou. Bylo by to asi hezčí. Máma mě neodpovídá. Tak nic. Tak já jdu pracovat. Hezký den. Když tak mě napište. Kdybyste měli nějaký nápad, co s tou platformou. Ale to je fakt, že vlastně jako to vlastně není úplně jako pro vás, že? To vás úplně jako nezajímá. Nějaký zákony přitažlivosti a takovýhle vopičárny. Poza!